Tak píči. Čau ty. Žádný sprostý slova. Čau, čau. Já mám ten celý. Ahoj si. A jak to je o kondiční trenér? Zlepšuje se, mám i radost. Jako můj kondiční trenér. Je fakt taky dobrý. Hele, mám si vypřelou, ty blázne. No, počurej se. Hele, hlavně mi nepolí kameru, už dneska se jedna rozbila. Útok na Filipa, odkaz. Postavte se před auto. Máme ještě vodu. Semeno došlo, voda není. Voda je tady. Hovno, máme vodu. A máme je doženuje.